No to jo, to se bál. A teď si je našel, viď? Jsou tam slepičky. Kam mám jít? Tak hele, Bendo, půjdeme se na ty kravičky. No, jděte, tak Pojď. No tady budou kravičky. A máte pasátko? To víš, že jo? No a i růžový prasátko bude. Je. Teď přijdeš i u Luze o růžové barvě. Tak Bendo, pozor. Tady jsou kravičky. Hele, a oni hamají. Dobrý den, holky. Tak se tam běž podívat. Hele, a vlaštovky. Běž za babičkou. Ty se bojíš, tak chceš mi dát ruku?